tady Ráč a vítám vás u kartovzletu na týden začínající 19. dubnem. Toto letí, milé děti. A já musím říct, že mám za sebou týden, kdy jsem se necítil moc dobře. Fyzicky, psychicky, hodně to u mě lítalo. A teď, když tady sedím, tak si říkám, tyjo Ráči, tak co tě teda kvalifikuje k tomu, abys teď něco někomu radil, když se cítíš tak, jak se cítíš. A nicméně, řekněme, je jednoduché vykládat karty, když je člověk ve vyšších vibracích, když to není samozřejmé. A kartovzlet je přece jenom vždycky o tom, jako vzlétnout spolu s těmi kartami, takže tady pro mě to je o tom, že s vámi vzlétám z takového bahínka. Snažím se s vámi vystoupat někam do nebeských výšin, kde získám nadhled. Tak. Vnímám nějak kartovzlet. Předtím to byl kartopáč. Jo. Proč? Protože jsme spadali s pomocí karet do reality a bylo to hodně o egu. No ale nicméně, teď si říkám, třeba i to ego nás může držet v tom bahingu, tak co nevytáhnout? Symbolon. Ovšem, kde mám k němu knihu? Už jí mám. Tak, symbol zamíchám. Kdo pak se na něj těší? Takže, co nás drží v bahínku? Co nás drží v těch nelibých pocitech? Rád, že nevím a je. Vypadne mi dvě. Jedna, která je zřejmá. O, takový minulostní Ráč. Druhá, která tak zřejmá není. Jo, takže dvě karty. Jaký zřejmý vliv nás drží dole v bahínku a jaký ne tak zcela zřejmý. Pojďme si to spolu přečíst. No. Dobrá. Najdeme si to. Tak přízračně se ta karta jmenuje Mák. A znamení lev, štír, planety Slunce a Pluto, shrnutí tématu pokus o vytvoření života, život ze zkumavky, černá a bílá magie, pozitivní myšlení, perfekcionismus a genetické inženýrství. Tak, pojďme si přečíst popis karty. V čarodějnické kuchyni, ve které nechybí nic, co patří k vybavení alchemistické dílny, umrlčí lepka, kniha, kouzel, křivule, magický oheň, skoro jako u mě doma, vaří ve zkumavce mistr, stojící uprostřed magického kruhu, umělý život, homunkula. Což mi teď připomíná, že jsem teď dělal takovýhle lahvičky. A včera jsem tady něco cool v magickém kruhu. Touží se stát pánem života, protože chce život vytvořit uměle. O, Ráče, co pak to tady vyvádíš? Mágův klobouk, ten mi chybí. Stejně jako střed magického kruhu je ozdoben obráceným pentagramem, znakem rohatého pána podsvětí, ale že by. Za okny je vidět na krvavé rudé obloze symbol spolčení se temnými silami černé slunce. No, tak to vidíte. V pozadí jakéhokoliv kouzla stojí vždy touha pomoci, bez ohledu na to, jestli jde o projev takzvaně škodící, černé nebo léčebné bílé magie. V obou případech je tato moc v protikladu k přirozenému toku a průběhu života. V každodenním životě je magie neviditelná, často nenápadná a nepoznatelná. Všichni používáme kouzelné formulky a neuvědomujeme si, že přitom musíme buď koncentrovat, anebo snižovat životní energii. Nejznámějším nástrojem používaným
U tohoto druhu všední magie je technika pozitivního myšlení. Každý vnější viditelný kouzelník je vždy připomenutím vzpomínkou na vnitřního kouzelníka zobrazeného na kartě. Tak, co je tady náš problém? Jsi pod kletbou magického kouzla. Neměl bys to pochopit nesprávně. I kdyby ses cítil být sám obětí kouzelnických zaklínadel, je to jen akt návratu tvé vlastní magické minulosti. Jsi spoután řetězy spirituality a žiješ podle představy o životě, která tě obírá o množství životní energie a síly. Dobře. To je problém. Jsi pod kletbou magického kouzla. Neměl bys to pochopit nesprávně. I kdyby ses cítil být sám obětí kouzelnických zaklínadel, je to jen akt návratu tvé vlastní magické minulosti. Jsi spoután řetězy spirituality a žiješ podle představy o životě, která tě obírá o množství životní energie a síly. No, já musím říct, že včera to bylo jako kdyby mě někdo pustil žilou úplně. Jsem spal snad 18 hodin. Stavil jsem si konstelace doma sám z polštářky, abych se pohnul kupředu. Což bylo vlastně poprvé, co jsem takhle pracoval pro sebe. Nikdy jsem pro jiného konstelace nestavil, aby nevzniknul dojem, že jsem stavil konstelace někomu někdy. A překvapilo mě, jakou to mělo sílu. A přesto i dnes se cítím, jako kdyby dál jako odtékala moje energie, ale mám za to, že tam je nějaký jakoby hlubší důvod v tom. A to jsem ještě včera večer zasvěcoval do Reiki na dálku. Netradičně jinak než obvykle, protože jsem se právě cítil, jak jsem se cítil. A proč to říkám? Říkám to proto, že výhodou toho mého zakončení té pracovní části všech barev života je v tom, že vlastně je to jako proces odpoutání se od té duchovní minulosti. A vlastně teď jako kdybych stál a díval se na to jako do té zkumavky, jako ten mák tady. A teď si kolikrát kladu otázku tak rád, že tak si pomohl tomu. A čím pomůžeš ty sám sobě? Čím ty sám sobě pomůžeš? To si teď říkám často. A nejde to jako vymyslet, čím si sám sobě pomůžu, ale nejvíc ze všeho mi teď pomáhá meditace, kdy se spoju s vyšším já, kdy jde o to navodit meditativní stav, přičemž já si večer zamedituju, v klidu se vyspím a ráno jsem úplně jak nějaký blázen, jako tady, jo. Takže zase meditace. A mantry. Včera jsem vlastně během zasvěcení zpíval Mula mantru přes hodinu. Ale vlastně jsem odložil jako magické předměty až na magickou hůlku, kterou používám teď při meditaci. Přičemž si jakoby skrz ní jako stahuju spíš energii. Jo? Ne za nějakým účelem, prostě jenom být tady a teď. Na zemi. No. Tak, a myslím si, že si teď můžeme přečíst znovu to, co ta karta říká. Jsi pod kletbou magického kouzla. Neměl bys to pochopit nesprávně. I kdyby ses cítil být sám obětí kouzelnických zaklínadel,
je to jen akt návratu tvé vlastní magické minulosti. Jsi spoután řetězy spirituality a žiješ podle představy o životě, která tě obírá o množství životní energie a síly. No já bych teď už neřekl potom všem, co se stalo a co se nestalo, že bych byl pod tou představou o životě. Spíš čekám, že vesmír mi ukáže cestu, kterou se mám jako vydat. Jo, protože tvůrčí síla přeci plánuje ten život. A když nevím a nemůžu to vymyslet, tak proč by mi tvůrčí síla nemohla poukázat, kudy mám jít? Když tak krásně před 2 lety ukázala, jak se bude vyvíjet můj život. Jo, že mi seslali lidi přímo do dveří domů. Jo? Takže mi to vždycky řekli, jeden po druhém to samý. A já jsem jenom koukal a říkám si, já tomu vůbec nerozumím. Bylo to o získání hlubšího soucitu s těmi, kteří udělali nějakou chybu v životě. Jo? Aby to nebylo jak z těch knih ten soucit, ale aby to bylo, že si to člověk prožije, odžije a zjistí, aha, takhle se oni teda jako cítí. Není nic jako složitějšího pro lidské srdce, než se vyrovnat se svou chybou, kterou udělal. Je to skoro jak přes kopírák ten příběh Melisandry z Her o trůny, jo, která udělala strašnou chybu a vlastně dojde k, jak to říct, k jejímu hlubokému obratu do nitra, kde přemítá o to, v co věřila. A dokonce ztrácí víru. Kde je vlastně ukázaný krásně, že to ego se může chytit na lep v tom, jak smýšlí o víře. A naše smýšlení o víře nás může vést k chybným rozhodnutím. Tak. Tvůj život je cesta k vyřešení problému. Tvůj život je uvězněn v bublině představ, stejně jako homunculus v laboratorní zkumavce. Vynaložil si mnoho energie na její vytvoření a teď nadešel čas přinést oběť, aby mohly být uvězněné síly opět uvolněny, což vyžaduje přirozeně další energii. Bez oběti a bez zničení jisté části svého iluzorního světa, svého života v představách a ne v realitě, budeš stagnovat, pohybovat se v začarovaném ďábelském kruhu, síly ti budou ubývat a budeš stále neduživější. Ohohoho. Nezapomínej, že zničen bude jen obraz a představa. Pravdu nelze zničit, destrukce se jí netýká. Ohohoho. No, což mi připomíná, to je docela trefný pro ten můj život, jo? A stejně hledejte v tom paralelu pro ten svůj. Tvůj život je uvězněn v bublině představ stejně jako homunculus v laboratorní zkumavce. Vynaložil si mnoho energie na její vytvoření a teď nadešel čas přinést oběť, aby mohly být uvězněné síly opět uvolněny, což vyžaduje přirozeně další energii. Tady chci říct, že moje cesta k tomu dostat se sem, dělat to, co mě bavilo, bylo vlastně vytváření homunkula v té zkumavce. Zpětně pohledem to tak mohu vklidně pojmenovat. A důvod, který mě vedl k zakončení, nebyl koronavirus. To šlo pak v ruce s tím vším. Nebylo truchlení, to šlo pak ruku v ruce s tím, ale koncem roku 2019 jsem cítil, že moje životní energie je úplně, jak říct to slovo, nebo jaké je to slovo, zmrzačená. Že moje životní energie je úplně zmrzačená a pokud neudělám něco, abych se osvobodil z té zkumavky,
no tak budu mrzákem větším a větším. A co se týká té životní energie. Jo? Takže kdykoliv přišla objednávka třeba na portrét životního partnera, ubyla mi energie. Kdykoliv přišla objednávka na karmický výklad, ubyla mi energie. A pokaždé pak, když jsem rozložil karty, tak to bylo úplně, že jsem tady takhle u toho usínal. Tomu říkám já zmrzačení životní energie, že vlastně děláte něco, co vás baví, ale už vás to nebaví. A bez oběti a bez zničení jisté části svého iluzorního světa, svého života v představách a ne v realitě, budete stagnovat a pohybovat se v začarovaném ďábelském kruhu. Síly ti budou ubývat a budeš stále neduživější. Proto jsem vždycky pojmenovával, nevím jestli teda tady, ale kolikrát jsem to říkal, že vlastně od konce, nebo od začátku roku 2020 jsem pečlivě uřezával jako větev pod sebou. Což je to bez oběti a bez zničení jisté části svého iluzorního světa, svého života v představách a ne v realitě. A budeš stagnovat. Vlastně jsem všechny jakoby zdroje podpory toho starého světa podřezal a říkal jsem si, co to děláš rád, že jsi tak sebedestruktivní, teď kam se vedeš, do nejistoty, teď vůbec nevíš, co budeš dělat. A tenkrát mi pomohla jedna jediná věc, což bylo, že neexistuje nic jako správný moment, buď budeš čekat, anebo to uděláš. Důvěra je udělat to hned. Důvěra v život je udělat to hned. Důvěra v život je důvěřovat, že se o mě vesmír postará. Že pro mě má tu cestu. A teprve teď, řekněme po roce 4 měsících, mi přichází poselství toho druhu bedlivě si všímej ukazatelů. Cesty, kterými se tvůrčí síla projevuje a jak plánuje tvůj další život. Konec konců, teď mi to vyšlo i nedávno v této kartě. A dlouho jsem čekal, než vůbec vesmír jako mi dá informaci tak rádi vykroč novým směrem. Rok a 4 měsíce jsem tady čekal, pořád to bylo něco končí, pak to končilo, pak se začaly bojovat zprávy typu končilo to a začíná něco jako novej začátek, ale ještě nemůžeš nic udělat. Teprve teď se jako kdyby něco trošičku otevírá. Ve snech mi chodily informace, že není možné nic udělat. Protože teď jako kdyby se rozpouštěl zamrzlý sníh. No, možná s přicházejícím jarem, které tady v horách vypadá jako Vánoce, no, protože tady sněží, chumelí. Ale nicméně teprve teď, po tak dlouhé době, jako kdybych vystupoval. Vyprávím o tom proto, abyste na tu věc, kterou zmiňuje karta Mák a která je zjevná, věděli, jak na ní koukat a jak to je rozprostřené v čase. Je to sice výklad na příští týden, ale sami možná zjistíte během poslechu tohoto videa, kde v té cestě stojíte. Možná někde na samém začátku. Možná jste se dostali do fáze, kdy si uvědomujete, že vaše energie životní je nějakým způsobem zmrzačená. A nebo jste na konci. A je to pro vás jenom takové shrnutí. Pojďme si to přečíst dál. Fuj, to je ale hnusný čaj. To je takový čínský čaj na hubnutí, jo? Ne, že bych po něm zhubnul, to nehrozí, spíš mám pocit, že se vždycky přiotrávím. Hnusný je. Tak. Výsledek cesty. Pochopil jsi, že jsi stvoření a ne stvořitel. Podléháš vyšším zákonům, větším a obsahlejším souvislostem. Najdeš svůj vnitřní klid a svou životní dráhu, nad kterou bude zářit ta pravá hvězda.
už se na to těším. Ještě tam nejsem. Přicházíš k poznání, že všechny ostatní hvězdy jsou produktem Hollywoodu. Hezké obrázky na pohled okouzlující, ale ve skutečnosti jen z krepového papíru. No. A jako k tomu poznání docházím. Po té zkušenosti, že jakobych si tím prošel, jo, tím obloukem. A teď se dostávám na konec a když se ptám, proč pokračovat tady s natáčením nějakých videí, proč, tak nedostávám odpověď, protože to tak je. Vidím hezké obrázky na pohled okouzlující, ale ve skutečnosti jako kdyby z krepového papíru. A já teď hledám úplně jinou motivaci. Úplně někde vyškrabávám pokaždý, když si teď sedám k videu. Úplně vyškrabávám motivaci, proč jdu točit právě tenhle ten kartovzlet. A docházím vždycky jenom k jedné věci. Abych byl upřímný sám k sobě. Jediná motivace, proč točím tenhle kartovzlet. Tečka. Hustý, co? To je to zjevné, co se děje v tom egu, mém i vašem. A teď se podíváme na ten méně zjevný vliv. Taková strašidelná karta. Tak si ji také přečteme. Méně zjevné může být hůře pochopitelné, anebo se bude tvářit, že jsme to pochopili, ale teprve nám to dojde. Uvidíme, necháme se překvapit. Strach. Strach ze života a smrti. Hrůza z temnot. Být stíhaný a zlomený osudem. Smrtka jako přítelkyně. Neodvolatelnost. Já proč se směju? Protože po všem tím, co jsem prošel v minulém roce, když jsem z toho chtěl jako nějak vyklouznout, říkám, já musím začít nosit i jiný spodní prádlo. To jsem fakt došel k tomu, že nemůžu dělat nic, co jsem dělal stejně a nemůžu nosit stejné věci, nemůžu používat stejné věci. Konec konců mě štvou i tady některé věci, které postupně rozdávám z domova. Já prostě nechci mít, už s nima nerezonuju. Koukám tady na kobru, koukám tady na sošky, na bubínek, na lucernu a všechno mi tak nějako vadí. Takže odevzdávám ty staré věci, abych vytvořil jako prostor pro nový. A proč jsem se smál? Smrtka jako přítelkyně. Já jsem si koupil spodní prádlo s takovýma smrtkama. Jo, s takovýma lepkama mexickýma, takový ty barevný lepky, jo. Takže jiný teď nemám. A dobře, pojďme si to přečíst, co je problémem. Jako kdybych to neříkal. Momentálně jsi jakoby ochrnutý a blokuješ tím svou životní energii. Trošku mi to říká, trošku mi to naznačuje, že to je jako kdyby můj problém a tohle jako kdyby váš problém. Přičemž tenhle je zjevný, protože jste to mohli se mnou prožít, vidět. A tenhle je nezjevný, protože to je to, čeho se vy právě dotýkáte a je to součástí té cesty. Momentálně jsi jakoby ochrnutý a blokuješ tím svou životní energii, co znamená, vy jste někde na počátku. Vy si začínáte uvědomovat, že vaše energie je ochrnutá. Část tvé duše stojí v obraně před prahem jako skamenělá a odmítá to vzít na vědomí. Vytěsňuješ někam až na okraj úkol, který máš teď splnit a současně potlačuješ i svůj strach. Přinejmenším se o to snažíš. Setrváváš v neměnnosti. Měl by ses obrátit a podívat se svému strachu do očí ještě předtím, než uděláš následující krok. Pojmenuj ho. To je
problém. To byl třeba mimochodem i důvod, proč jsem se včera zaobíral konstelačními technikami. Teď nevím, jestli jsem to říkal v tomhle videu, anebo v tom pokusném, když jsem se pokoušel natáčet ten kartovzlet. No nevím. No v každém případě jsem se potřeboval podívat do svojí situace a konfrontovat se se svými jako strachy. Jestli tam ještě nějaký vůbec jsou. A překvapilo mě, že tam nebyly strachy jako takové, spíš co tam bylo? Spíš takové jako neuctivé postoje. Všechno v mém životě vyžadovalo mnohem větší úctu, než jsem si myslel, než jsem dával, a to od úcty k sourozenci, od úcty, co tam bylo, k přicházejícím partnerům, jako vůbec ještě než někdo vstoupí do mého života, tak jako mnohem víc úcty duchu partnerství. Zajímavé je, že ráno na balkoně jsem si vytáhnul takový balíček karet. A vždycky si to ráno zamíchám, stejně jako večer, jakoby se koukám, jaký energie se na tom balkoně točí. A potom, co jsem včera uctil jakoby to partnerství přicházející, tak jsem si vytáhl anděla partnerství. Říkám, no, jsou věci v pohybu. Větší úctu k práci. A pozor, jako k zaměstnání. Já vůbec netušil, že nemám úctu jako k zaměstnání. Se proto jsem celou dobu podnikal, nebo já nevím. Jo? A ten nedostatek úcty se projevoval jako strach. To je taková malá nápověda k tomu, co říká tahle karta. Měl by ses obrátit a podívat se svému strachu do očí ještě předtím, než uděláš následující krok. Možná zjistíte, že ten strach z něčeho, z někoho, ze situace je třeba nedostatek úcty k dané věci. Takže máte tendenci to schodit, zesměšnit, zbagatelizovat. Abyste z toho vyšli líp než ten druhej, nebo abyste se dokrášlili vlastně nějak. Takže ještě si pojďme přečíst jednou ten problém. Momentálně si jako ochrnutý a blokuješ tím svou životní energii. Část tvé duše stojí v obraně před prahem jako skamenělá a odmítá to vzít na vědomí. Vytěsňuješ někam až na okraj úkol, který máš teď splnit, a současně potlačuješ i svůj strach, přinejmenším se o to snažíš. Potlačovat svůj strach, snažit se o to, je vlastně popírat to. Setrváváš v neměnnosti. Měl by ses obrátit a podívat se svému strachu do očí ještě předtím, než uděláš následující krok. Pojmenuj ho. Říkám si, šťastní ti, kterým se na to nenavleče úmrtí, jako v mém případě, a komu se na to nenavleče krize středního věku, jako v mém případě, a komu se na to nenavleče pandemie. Protože to bude lépe zvládnutelné, no ne? Než kdyby to takhle na vás všechno padlo. Pojďme si přečíst znovu shrnutí tématu strach ze života a smrti. Hraje to tu roli. Být stíhaný a zlomený osudem. Hraje to tu roli. Smrtka jako přítelkyně. Až když tím projdete. Neodvolatelnost.
Cesta k vyřešení problémů. Částí tvé cesty je důležité setkání. Setkání se strachem ze smrti. No. V současné chvíli je ten správný čas zabývat se knihami mrtvých a rituály týkajícími se smrti. Takže hráč si udělal představu o svém pohřbu, sepsal si to, připravil obálku v případě, že zemře, co se má stát. Hráč má v počítači uloženou takovou složku, ve které má kam zavolat, kdyby někdo z rodiny zemřel, jak postupovat. Jo? Co tam ještě má hráč? Hráč zkoumal, kdyby zemřela Amálka, jak s ní naložit. Hráč zkoumal a tak dál. V současné chvíli je ten správný čas zabývat se knihami mrtvých a rituály týkajícími se smrti. Mohou tě přiblížit umírání a naučit tě, že smrt je ve skutečnosti tvým přítelem. Jestli se naučíš umírat, získáš tím i odvahu a sílu žít. Prožívat a vzít na sebe malé ego smrti svého bytí. To je cesta k vyřešení problémů. Zabývat se smrtí, mluvit o smrti, smířit se smrtí, skamarádit se smrtí, projít si zkušeností se smrtí. Protože tím získáš odvahu a sílu žít. Já jsem zrovna včera šel po ulici a viděl jsem takovou skupinku 10 kluků, byla tam asi jedna dívčina, kterou jsem tam zahlíd, který šli v takovém jako všichni černě odění, všichni bez roušek, až na 2 ty poslední v závěsu. A já jsem se na ně podíval a tak mě to tak trošku namíchlo, že bez roušky. A pak jsem si jenom v duchu řekl, takovou vnitřní konverzaci jsem s nima udělal. No, kdyby vám pomřelo tolik lidí, co mě loni, tak to zůstanete stát 4. A tak jsem si je v duchu jakoby oddělil. To mě uklidnilo. A šel jsem dál. Je to zajímavé, protože tohletu myšlenku odpočítávání si počtu těch zemřelých v mém životě z minulého roku mi nějak jako pomáhá. Jako když vidím někoho, kdo by mě mohl štvát tím, že nedodržuje opatření třeba. Jo? Že mi to pomáhá a říkám, dělníci tady, jo? Pracujou na hlavní silnici a furt jsou všichni bez roušek a tak. A vždycky se podívám a odpočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je, už tady nikdo nepracuje. Tak. Výsledek karty. Už nemáš strach ze smrti, mnohokrát si zemřel a naučil se přijímat nevyhnutelnost nechat věci a lidi od sebe odcházet. Kostlivec stojí při tobě a doprovází tě všude, kamkoliv se pohneš. Jako tvůj spojenec, na kterého se můžeš vždy spolehnout. No, tak to slyšíte.
kostlivec, na kterého se vždycky můžeš spolehnout. Je to jak v těch hororech. V Halloween je na tom postavený. Já nevím, kolik ani dílů má Halloween, jestli 6. Vždycky, když se objeví ten Myers, tak s tím nožem v ruce, tak všichni se snaží jakoby utíct a skrýt. Až teprve v 6. díle ta hlavní postava dozraje k tomu a hodlá se mu postavit. To je přesně ono. Postavit se svému strachu. Já neříkám, postavte se Myersovi s nožem v ruce, ale postavte se svému strachu. Tomu, čeho se bojíte. Já se taky bojím furt něčeho. Jsou to malé věci, kterých se bojím. Někdy mě to dovede do takové stagnace. A pak, když se spojím s tím vyšším já, tak vlastně se jakoby sklidním. A pak začnu jakoby jednat. Jednat z pozice klidu. Ne z pozice strachu. Zase jsem byl nějaký chytrý na závěr. To ne. Tohle, to ne. To ne. Račníš, není chytrý. Tohle jsem byl u tatínka. A něco říkám, že jsem jako chytrý, ale ne, že bych o tom byl nějak přesvědčený. Ale překvapilo mě, že tatínek řekl něco v duchu. Jo, ty si připadáš chytrý. No, taky tomu někdy věřím, že jsem docela chytrý kluk. Není na to se ale připustit, že tomu tak nemusí být. No jo? Tak. Já myslím, že takhle bych to mohl nechat. A uvidíte, co se kolem toho otevře a semele a možná, že i kolem vás se něco objeví. Možná, že to na někom jiném uvidíte. A nezapomeňte, že druzí jsou pak to zrcadlo. Jo. No jo? Tak čeho se nejvíc bojíte? To si zodpovězte. A já tak budu v klidu. Mějte se pěkně. No a uvidíme se tedy. Doufejme. Já nevím, kam mě život zavane. V příštím kartovzletu.